Tak a s další přednáškou bych chtěla nyní přivítat pana Jaroslava Krejčího, který se bude zabývat tématem svobodného softwaru na základní škole v době ITI projektu. Tak pane Krejčí, máte slovo. Dobrý den, doufám, že mě slyšíte. Ano. Jsem tady, jo, výborně. Tak svobodný software na základní škole a je tam ještě dovětek ITI projektu, jak vlastně ITI projekty můžou ovlivnit využívání svobodného softwaru. ITI projekty, to je vlastně taková nálož velkého množství veřejných financí do veřejného sektoru, v tomto případě do školství. A často, když se objeví veřejné peníze, tak to vede k tomu, že některá, třeba myslím teďka v oblasti IT, některá funkční řešení založená na svobodném softwaru se jakoby pustí k ledu a dojde k tomu, že se migruje na operační systém nebo na Microsoftí technologie. Například takovým příkladem, to ještě nebyly IT projekty z roku 2008, je Městský úřad Ostrava Jih, kde se objevily nějaké finance, několik milionů, a tak proběhla migrace z funkčního řešení na funkčního Linuxového řešení na Windows. I vím o některých dalších školách, kde vlastně ty ITI projekty dopadly tak, že bylo nalajnováno řešení proprietární. Takže paradoxně veřejné peníze nám vlastně způsobí to, že je využijeme k tomu, aby jsme prohloubili vendor lock-in ve veřejném sektoru. No a naše škola měla být další školou, kde se tady tento úspěšný model bude aplikovat. Takže se podívejme nejprve, co vás v této přednášce čeká. Tak, seznámíme se ve stručnou historii Linuxu na Přerovské škole. V anotaci je chyba, kde jsem napsal, že Linux na naší škole od roku 2013, je to již od roku 2003, ale to až za chvíli. Minulost, jak vypadala síťová infrastruktura a pracovní stanice. Do toho vstoupily ITI projekty, což je samozřejmě skvělá věc, která by měla ideálně posloužit k tomu, aby se zvýšila materiální úroveň ve školách, ale také, aby došlo ke zkvalitnění výuky. ITI, další slide, bude 14 milionů KČ nebo Linux a tady se dostáváme právě do toho, že ne vždy ty ITI projekty jsou tak úplně ideální, že ty veřejné peníze se sice na oko to vypadá naprosto skvěle. Škola má nové učebny, nové výkonné servery, kompletní novou infrastrukturu, ale už málo kdo ví, co se zatím vlastně skrývá, protože veřejnost tady téhle problematice příliš nerozumí. Současnost, síťová infrastruktura, jak to tedy dopadlo po realizaci těch ITI projektů, co se změnilo, jakým způsobem jsme dokázali obstát v tom, řekněme, proprietárním tlaku. Současnost na pracovních stanicích, no a jak to bude vypadat ve škole dál, nebo jaká je současnost. Tak vše to začalo v roce 2003, kdy na naší škole bylo jen pár počítačů a v naprosto tristním stavu. O IT se staral civilkář a
Abyste měli představu, jak to asi vypadalo, tak v počítačové učebně byl Windows NT server a několik Windows NT stanic a dokonce i na tom Windows NT serveru pracovali děti, takže všechno bylo věčně zavirované, takže tím jsem měl jakoby dobrou pozici, protože i kdyby se přechod na Linux nezdařil, tak jsem vlastně nemohl nic pokazit. Tak a samozřejmě měl jsem v té době téměř minimální zkušenosti s Linuxem. To znamená, že tady rozhodlo finanční hledisko. Bylo potřeba, aby výuka informatiky byla, anebo vlastně to byla základy práce na počítačích, aby byla efektivnější, než použít pouze 6 počítačů, tak přece jenom s dvojnásobným počtem to bylo o něčem jiném. Postupně, jak i já jsem se v této oblasti vzdělával, tak počítačů s operačním systémem Linux přibývalo, takže se začínalo na tom Mandrake Linuxu 9.1, nejdříve čistě pracovní stanice, pak přibyl první server, který byl hlavně tedy internetový server a firewall, to znamená nejdůležitější, tam byl firewall a překlad adres a postupně se doplňovalo i doplňovaly další síťové služby a někdy před rokem 2006 poprvé byla aplikována centrální databáze uživatelů a to tím starým a samozřejmě ne vůbec bezpečným protokolem NIS, to znamená IP server ještě z dob Solarisu, ale výhodou byla jednoduchost konfigurace a snad právě na té základní škole v rámci vnitřní sítě se to dalo použít, aniž by člověk riskoval to, že dojde k nějaké kompromitaci. A k tomu NFS 3 pro připojení domovských adresářů, uživatelů a některých dalších disků. V roce 2012, po tom, co počítačové učebny zůstaly tak, jak byly, tak skončila Mandriva, která zkrachovala, nahradili komunitní projekt Magia a počítače se rozšířily s Linuxovým systémem i do běžných učeben. V roce 2018 a v současnosti už máme počítače vlastně úplně ve všech třídách. A měl bych také zmínit, že zůstalo několik počítačů s operačním systémem Windows a to jsou počítače vlastně vedení školy, takže to je 5 počítačů plus, ještě o tom budu mluvit, další 2 přibyly z projektu ITI, ale to souvisí s interaktivními tabulemi. Tak nyní jaké v dalším snímku, jak tedy vypadala ta síťová infrastruktura. Jo, z toho je jasné, že to, co vidíte napsané, že bylo nutné, aby došlo v nějaké době, až bude mít škola peníze, a to není jen tak, aby měla škola peníze, předělat kompletně celou LAN. Takže LAN to jsem natahoval vlastně o prázdninách, neměli jsme tam žádné zásuvky, prostě byly ty kabely napojeny napřímo a už občas se v tom člověk ztrácel, co je kde zapojené. Switche, ne, že by to byly úplně ty nejlevnější plastové krabičky, byl i nějaký gigabitový switch, ale všechny byly nemanažovatelné. No a
Později jsem i do školy dal několik Wi-Fi routerů, takových levných TP-linků, které by se normálně vůbec smysluplně použít ve škole nedali z hlediska bezpečnosti, ale se systémem DDVRT, který jsem tam nainstaloval, se to dalo používat, aniž by člověk riskoval to, že tam budou uživatelé dělat psí kusy. Servery. Tak vlastně až do těch IT projektů nakonec se využili tři servery. A servery snad podle toho, že opravdu plnili serverové služby, ale pokud si někdo představuje nějaký velice výkonný stroj, jako potom byl vlastně připraven v rámci ITI projektu, kdy jeden server byl za pořizovci hodnotu přibližně 250 tisíc korun bez operačního systému, tak tady tohle byly spíš takové trochu lepší desktopy. Jeden server sloužil jako internetový server, takže tam byl firewall a Squid Dance s Guardianem kvůli blokování nevhodného obsahu. No a souborové servery byly dva a právě z toho důvodu, aby ty relativně pomalejší disky stíhaly nápor většího množství uživatelů, když se přihlašovali ke svým domovským adresářům přes NFS, protože tam ne, že by server vlastně nestíhal procesorově, ale to úzké hrdlo byly právě ty pevné disky. Takže s jedním serverem, když byla plná učebna, tak docházelo k velkému load high average. To znamená, že byl server vlastně zahlcen. Takže ten druhý souborový server pomohl rozložit tu zátěž a bylo možné i v takovémto spartánském vlastně režimu fungovat, a to stabilně, protože servery jeli v podstatě bez výpadku uptime kolem jednoho roku. Na správu. Správa ta se vlastně vyvíjela, protože jsem to měl celé na starosti sám. Sám jsem si to vymyslel, sám jsem si to navařil, takže jsem si to musel samozřejmě všechno pěkně vyjíst sám. Takže nejprve, jak jsem byl neskušený správce, tak jsem více využíval těch nástrojů klikacích. Proto i na začátku byla ta volba, ten Mandrake Linux Mandriva, protože oproti jiným konkurenčním distribucím bylo možné využívat takovou tu klasickou Windowsovskou zprávu. Dalším nástrojem Webmin jako univerzální správce přes webové rozhraní v podstatě jakéhokoliv Unixového nebo Unix-like systému. No a stále více jsem využíval Shell a samozřejmě bez SSHčka se nemůže žádný správce obejít. Jak to vypadalo na pracovních stanicích? Tak pracovní stanice jsem se snažil od začátku přizpůsobit tak, aby uživatelé vlastně jakoby téměř nepoznali rozdílu, jestli pracují ve Windows nebo v Linuxu. Největší problém byl samozřejmě s učiteli, ti si hůř zvykali, ale jak vidíte, pracovní prostředí KDE, v podstatě se dá říct, že to je jenom nějaká jiná obnož toho
klasického desktopu, který známe někdy z Windows 95, to je v podstatě pořádné dno brdo. Takže se uživatelé snadno zorientovali, že tam byly nějaké jiné aplikace o aplikacích, případně pokud vyjde čas, tak můžeme v otázkách, jinak otázky můžete samozřejmě pokládat i průběžně. Tak bylo potřeba ještě nějakým způsobem vyřešit v tomto pracovním prostředí komerční výukové aplikace, což se podařilo tehdy. Dnes už se nepoužívají tak jako v minulosti, ale v podstatě v minulosti, kdy se počítačová učebna se používala dost často na ty klasické desktopové komerční aplikace, třeba z Terasoftu. Tak na to posloužil dobře účet výuka, který byl místní účet, ale byl do něj exportován, byl do něj exportovány ze serveru výukové programy a ještě i pracovní plocha. To znamená, na všech stanicích byla vždy zajištěna pracovní plocha, rozstříděná do jednotlivých složek předmětů a tam byly spouštěče těch aplikací. Protože výukové aplikace byly téměř všechny, nebo v podstatě se dá říct všechny, pro Windows, takže zde zafungovala aplikace Vine, která umožňuje spouštět Windowsovské aplikace v prostředí Unix-like systému, to znamená nejenom v Linuxu, ale taky třeba Mac OS X. Jinak pokud někdo nezná Vine, tak Vine není emulátor, ale můžete si ho představit prostě kolekci DDL knihoven, které využívají Windowsovské aplikace při spouštění. To znamená, že ta nejnižší vrstva operačního systému je Linux a v podstatě Vine je jakoby tou aplikační vrstvou operačního systému. Tak. A nyní se dostáváme do roku 2018, nebo možná vlastně ten projekt se připravoval dřív, 2017, ale já jsem vlastně o tom téměř nic nevěděl. Věděl jsem, že bude ITI projekt, že škola dostane z tohoto projektu téměř 14 milionů, že se bude týkat vlastně to, co vidíte v té první odrážce, o tom jsem věděl. Modernizace odborných učeben, dílny, venkovní učebny a síťové infrastruktury. Ale jak to vlastně bude vypadat? Psal jsem si nějaký, tak jako každý ICT koordinátor musí, ICT plán, kde jsem navrhnul, jak by se měla vlastně naše síť změnit. Doporučil jsem, že je potřeba dva nové servery. A další věci ohledně sítě, ale neměl jsem vlastně od ředitele žádnou zpětnou vazbu, vůbec jsem netušil, jestli to vzal v úvahu, co jsem říkal, nebo ne. No až pak jsem se nějak dozvěděl, že si ten projekt je svůj vlastním životem, že tam sice dva nové servery jsou naplánované, ale že komplet celá síť se má předělat na operační systém Windows, to znamená na Windows server a služby, které jsou přímo závislé na Windows serveru. Což, když si vlastně uvědomíme, že veškeré stanice jsou Linuxové desktopy, tak je tam samozřejmě víc těch paradoxů, proč přebudovávat nebo migrovat serverové Linuxové řešení
na Windows, když jasně třeba, když se podíváme, nemůžeme se podívat bohužel na základní a střední školy, tam je to úplně něco jiného, ale když se podíváme na vysoké školy, tak tam je ta zvláštnost, že téměř 3/4 veškeré serverové infrastruktury, 75% na těchto veřejných vysokých školách je založené na Linuxu. Je zvláštní, že prostě základní školy, střední školy, tam v podstatě najdeme jen řešení založené na Windows. Ještě bych se vrátil nahoru k tomu, jak byly ty IT projekty vlastně dělány, protože tam docházelo neskutečným chybám. Prostě někdo si zašel do školy, podíval se a na základě toho napsal nějak projekt, proto docházelo k takovým věcem, že třeba některé zásuvky, potom, když se to realizovalo, by naplánované třeba v umyvadle, na záchodech, samozřejmě, že na záchodu není asi potřeba se připojovat k síti, ale prostě tak to bylo uděláno. Stejně tak, jako třeba dodaná interaktivní tabule. My jsme měli předtím vlastně ve škole Active Board. Někteří učitelé absolvovali školení a měli vlastně vytvořené materiály pro Active Board. No a dvě dodané tabule byly Smart Board. Samozřejmě, že obojí je tady tohle špatně, protože tohle ukazuje na něco šíleného, co je ohledně těch interaktivních tabulí v našich školách, že vlastně učitel je svázán s interaktivní tabulí, pro kterou vytvořil nějakou práci, protože ty formáty jsou proprietární, vzájemně nekompatibilní. My třeba ve škole používáme, a teď i v době té online výuky, si stále víc učitelů chválí Open Board. Dříve to bylo Open Sankore, což, jak to u svobodného softwaru občas bývá, nějaký projekt je opuštěn, ale tím, že zůstává kód dostupný, tak se zase může ujmout další skupina a na jeho troskách vybudovat nové funkční řešení. A tohle byl případ i Open Boardu, což je vlastně platformě nezávislá interaktivní tabule. Ale o té to by bylo na další přednášku Open Board. Pokud jste o tom neslyšeli, doporučuji se podívat pro výuku. Naprosto skvělá věc. K té síťové infrastruktuře vlastně ty IT projekty měly jedno společné, a to, že všechny museli splňovat standard connectivity základní školy. Ten standard connectivity byl sice velice přísný, ale byl prostě férový. Byl zpracovaný technologicky neutrálně, to znamená, že pokud jste to chtěli splnit na 100%, nebyli jste absolutně vázáni nějakým proprietárním nebo technologickým řešením. Všechno se dalo, pokud by člověk na to měl tu energii lidi zpracovat 100% open sourceově. Tak v té síťové infrastruktuře, tu jsem se zmínil, co bylo potřeba udělat, v podstatě úplně celou tu drátovou síť předělat, co se také stalo, takže to bylo skvělé na tom projektu. Wi-Fi také po určitých problémech teď vlastně se splnilo to, co jsem původně si plánoval, že by mohlo ve škole fungovat, to znamená celá škola pokrytá Wi-Fi sítí s roamingem a ověřování 802.1x vůči rádius serveru a jsme zapojeni do EduRoamu. No a otázka byla na ty dva nové servery a tady byl ten zádrhel. Dva nové servery byly, ale rozhodně ne, že by došlo k migraci na OpenLDAP, NFS verze 4 a Kerberos. Takže
Potom, co jsem se dozvěděl, jak vypadá situace, a o tom už pojednávám další snímek, tak jsem nějakým způsobem se mi dostala do ruky zadávací dokumentace a tam bylo prostě neskutečné, že se vůbec nepočítalo s tím, jak funguje IT nyní ve škole, ale prostě v podstatě jakoby všechny školy přerovské se řešily stejně. Prostě to pěkně sjednotíme do Windows Liney. Takže jsem napsal dopis primátorovi, no a pak se začaly dít věci. Takže jsem si opravdu zažil dost, aspoň jsem trochu zjistil, co může znamenat, když se člověk dotkne něčeho, co souvisí s politikou, takže opravdu tlak na mě byl velký a tady, když se podíváte, co vlastně napsal tehdejší náměstek pro školství, naší zástupní ředitele, pak jsem to dostal i já jako člen školské rady, kde jsem byl také na koberečku, takže jsem prostě chodil z jednoho koberečku na druhý kobereček. Jo, když si přečtete ten text, já nevím, jestli je u vás dobře viditelný, tak takže to je něco prostě absurdního. Jo, že především bych tam vynesl to, že vyvodil tam náměstek závěr, že pokud bude ve škole Linux, takže přijdeme o celou dotaci, dokonce i třeba na školní zahradu. Jo, to je něco absurdního. Tak, takže rada asi o 14 dní odložila rozhodnutí, no a pak jakoby se nedělo nic, no a potom vlastně se měl realizovat ten projekt. Realizační firma byla ku podivu jiná než v případě těch dvou předchozích škol, no a měli řešení trochu jiné. Tam samozřejmě také je to, řekněme, taková kombinace proprietárního řešení a proprietární spíš hardwareové. To znamená, že tady, když máte tyto veliké projekty, tak tam se můžou přihlásit vlastně jenom některé firmy, které zvládnou splnit, řekněme, celkem takový velký kolos toho, co ať už se jedná o IT, vybavení vlastně učeben a tak podobně. To znamená, že na to si nemůže troufnout nějaká malá firma. Takže tady jsme měli štěstí v tom, že té firmě bylo úplně jedno, jestli to bude realizovat na Windows nebo na Linuxu, protože ty nástroje, které tam byly zvolené, byly na platformě nezávislé. Takže jak potom bylo vlastně ta síť, jak byla modernizována. Takže kompletní přebudování PAN k IPv4 přibyla IPv6 a firewall, tady máme komerční FortiGate, je to samozřejmě zase všechno založené na Linuxu, ale je to komerční řešení. A dále ty dva na dvou serverech běží několik virtuálních serverů. Asi nejdůležitější je ten první host, ke kterému já se dost často připojuji, protože jsou tam z hlediska fungování té vnitřní sítě nejdůležitější služby. Ověřování je přes LDAP, Kerberos a NFS 4, běží tam také DHCP, DNS.
Migrovali jsme i od hostingu náš vlastně web, který je v redakčním systému Joomla. Takže zase další virtuální server neběží Apache, MariaDB a Postfix, to je vlastně webový server. No a rádius ověřování 802.1. No a je tam také, protože to vlastně si tak nějak bylo vynuceno kvůli kontrole, aspoň mně to bylo řečeno, že tam musí jen tak jako běžet Windows Server 2016, ale ten v podstatě nic nedělá, ten tam jenom prostě je. No a na druhém serveru, to je především zálohovací server. Samozřejmě, že co se týká standardu konektivity, tak je potřeba, aby se sbírali NetFlow data, takže to zajišťuje Flowmon sonda a Flowmon kolektor. Nasbírá, tam se ukládá a myslím, že v tom projektu bylo, že se musí schraňovat po dobu minimálně jednoho měsíce. A jak ještě bych vlastně zapomněl, že původně bylo naplánováno, že teď se dostaneme za chvíli k těm stanicím, že stanice se budou ověřovat přes SAMBU 4, ale byly s tím problémy. To znamená, že se ukazuje, že pokud by vlastně tam byl nainstalován Windows server, tak pokud SAMBA 4 má problém s ověřováním Linuxových počítačů, tak řekl bych, že s Windows serverem by to bylo o dost jednodušší. Tak, jak to dopadlo na stanicích? Tak, stanice. Bylo potřeba, vlastně se přešlo z toho, co jsem dobře znal, na něco, co pro mě bylo novější, ale když už se člověk v Linuxu je nějaký pátek, tak změna balíčkovacího systému RPM na DEP, tak to není zas tak náročné, takže používáme distribuce s dlouhou podporou, založené na Ubuntu 18.4 a teď postupně se přechází na 20.04. Co se týká těch pracovních stanic, tak s úspěchem se používá Clonzilla, to znamená nejprve se stanice připraví s aplikacemi, které jsou nutné pro výuku s určitými ještě úpravami, no a pomocí Clonzilly se vytvoří kopie na další stanice. Pracovní prostředí. Zase jsme zůstali u vlastně toho KDčkového, že z KDčka se vyvinula potom plazma. Takže to je vlastně typ, který se podobá něco mezi Windows 7, Windows 10. Jo, ten desktop, to ovládání toho pracovního prostředí. Zůstal tam i ten sdílený účet, sice výukové programy, s tím, že nyní je spousta aplikací webových, tak se nevyužívá tak často, ale pořád někteří učitelé rádi chodí procvičovat na některých aplikacích, které zůstaly i přes své stáří takovými hity, když byly vytvořeny v roce 95, tak stále pod Vine fungují. Jsou to především aplikace na procvičování pravopisu.
Tak a toto řešení, to znamená, kde se vlastně kompletně modernizuje celé IT prostředí školy, tak aby vyhovovalo vlastně těm nejmodernějším standardům, které jsou definovány v tom standardu connectivity, tak bohužel i dle sdělení tady té firmy, která nám to realizovala, Unis Computers Brna, tak i když to jejich řešení se není platformově nezávislé, jako třeba u jiných škol v Přerově, o čemž budu za chvíli mluvit, tak v podstatě vždy je navoleno to řešení z Windows. Prostě nikdo se neodhodlá jít k řešení, které je stejně kvalitní, splňuje stejné standardy, ale využívají se tam Linuxové servery, využívá se tam tedy svobodný software. A možná je to i tím, že na základních školách nebo i na některých středních školách nemají dostatečné informace, nevím, proč je Windows klientů se samozřejmě serverové prostředí nějak nedotkne. Zkušenosti jsou právě třeba i z těch vysokých škol. Windows klienti velice dobře fungují pod Windows servery. I pokud by se uvažovalo o ověřování proti AD, což třeba zajišťuje Samba 4. Jak to bylo u těch ostatních dvou škol? V těch IT projektech už jsem zmínil, že byly různé chyby. No a jedna chyba v tom projektu byla společná všem třem přerovským školám, v kterých se realizoval tento ITI projekt. A byla to taková zvláštní položka Software Network Management, která byla oceněna 400 tisíci korunami a vlastně šlo o to mít nějaký software na NetFlow. No a dvě vlastně přerovské školy měly softwarové řešení vázané vlastně na Windows server, no a zjistilo se, že po dvou letech jim skončila licence a firma po nich chtěla dalších 400 tisíc. Takže naštěstí si zvolili řešení, které využívá mnoho škol, kde používají Windows, to znamená, že zvolili řešení Career Control a Flowmon, ale i tak dodatečná investice 190 tisíc. Jak jsem říkal, i my jsme vlastně nám končila ta licence na Flowmonu, ale tam vlastně šlo jenom o to rozšířit podporu, takže u nás jsme rozšířili komerční podporu za 33 tisíc na Flowmon. No a jak to vypadá dál? Samozřejmě, že potom, co ta síťová infrastruktura se kompletně přetransformovala, tak samozřejmě stanice zůstaly sice starší, ale funguje spolehlivě. Problémy jsou pouze samozřejmě s hardwarem, myslím teď na straně stanic, protože servery ty jedou velice dobře, aby taky ne, když za jeden server se utratilo přibližně 4 miliony korun. Ty servery jsou lehce naddimenzované, ale budou aspoň sloužit velice dlouho. No a samozřejmě některým lidem pořád i to, že jsme jedna z mála škol, která používá Linux, tak se s tím těžko smířují a pořád argumentují tím, že vlastně naše škola nepřipravuje
co se týká informačních technologií, žáky pro praxi, protože všude kolem je Windows, takže i škola by měla používat Windows aplikace, aby děti byly pro tu praxi připraveni. No a já doufám, že i u nás v naší republice se rozšíří to, co je vlastně posledním, to znamená kampaň za využívání svobodného softwaru, za svobodný kód, vlastně v Evropě public money, public code. Takže to, co zatím jsme viděli, že funguje spíše paradoxně, to znamená, že za veřejné peníze naopak to ještě více uzavřeme, tak doufejme, že se nad tím více lidí zamyslí a vlastně i tento příklad naší školy by mohl posloužit tomu, že je možné používat Linuxové řešení bez kompromisu a že minimálně dosahuje stejné kvality jako řešení Windowsovské, ale je tam velká úspora, a to nejenom úspora finanční, ale především potom další tím myslím to, že škola je potom ohledně své IT infrastruktury svobodnější, protože není vázaná na nějakém jednom softwarovém řešení a nemůže potom dopadnout podobně jako třeba ty dvě školy v Přerovské, kdy najednou ze dne na den museli řešit, žádat zřizovatele o navýšení rozpočtu, aby mohli vlastně plnit ten projekt. Tak pokud máte nějaké dotazy, tak se můžete ptát. Máme tu dva dotazy v chatu. Já jsem... A zapnula se mikrofony, takže kdo by se chtěl zeptat osobně, tak má příležitost. Tak. Chatu. Jo. Ano, tak tady to není přímo dotaz. Jo, rodiče, dětí, dobře. Tak já bych řekl, že rodiče tím, že už se ve škole používá Linux delší dobu, buď to vůbec nějak neřeší, v podstatě oni to jakoby no vlastně rodiče ani možná netuší, oni sice ví, že je tam nějaký jiný systém, ale v podstatě až na některé výjimky, jako třeba byla nebo je ta naše předsedkyně školské rady, to prostě nevnímají jako nějaký problém. Vždycky se objeví se občas, a to i třeba žáci od rodičů, opravdu nemám příliš zpětnou vazbu, protože asi jsou pro ně důležitější předměty než informatika nebo práce dětí na počítači, ale u některých žáků
se objevují otázky, proč je tady Linux, ale jsou to takové prostě otázky, které vyplývají z toho, že je většinový Windows a oni ani neví, proč. Prostě řeknou, že chceme tady Windows, ale neví proč. Jediný argument je, a vlastně podobně jako to říkají jiní, že všude je Windows. Takže to je takový argument, který vlastně argumentem není. Ještě. Ano, my jsme právě rodičům třeba dávali notebooky. Většinou tedy jsme měli nakoupen ještě Chromebooky, protože k tomu, aby vlastně rodiče, žáci mohli co nejjednodušeji používat informační technologie, tak využíváme aplikace Google, které samozřejmě v tom workspaceu pro školství, to znamená, že tam platí třeba ohledně osobních údajů, je to přísnější než v tom běžném školním účtu. Například je zakázáno využívat ty údaje pro reklamu, anebo to je třeba zajímavé, že jsou uživatelé vlastníky svých souborů, což není běžné u jiných cloudových služeb. Aplikacemi typu Microsoft Office, ano. Tak, že by byl Microsoft Office standard, to se nedá říct, že by byl standard, dá se říct, že je nejrozšířenější. Standardem by mělo být správné používání textového procesoru a to vidím jako velký problém ve školách. To znamená, že pokud se bude třeba od začátku, tak jak třeba já se snažím, aby děti hned používali při formátování dokumentu styly, tak by neměli mít problém používat jakýkoliv textový procesor. A proto taky kombinujeme třeba ty Google aplikace s LibreOfficem a také proto, aby měli k dispozici samozřejmě software, pokud možno svobodný, který je nebude nějak omezovat, a nebo ten, který mají třeba v cloudu bez jakékoliv instalace dostupný zdarma. Jinak, co se týká LibreOfficeu, tak tam jsou třeba v rámci writeru možnosti formátování dokumentu mnohem samozřejmě pokročilejší, než je to v případě Wordu. Ten, kdo třeba dělal nějaký rozsáhlejší dokument, tak doufám, že mě dá za pravdu. Jak to řešil ředitel? Tak měli jsme několik ředitelů, takže první ředitel, tak ten tady tohle podporoval a vlastně tam, jak jsem říkal na začátku, výhrou bylo, že ta škola na tom byla velice špatně, takže postupně se ta situace zlepšovala a tím, že vlastně ty desktopy byly založené na KDEčku, tak opravdu v tom ovládání byl minimální rozdíl. No, problém byl s druhým ředitelem, který potom byl zodpovědný za ty ITI projekty a ten právě plánoval tu kompletní přestavbu na řešení Windows. No a
třetí ředitel, nový ředitel, tak s tím máme názory na svobodný software ve školství v podstatě stejné. Tak LibreOffice Online ten nepoužíváme. Jak říkám, my jsme vlastně potřebovali rychle a efektivně vyřešit tu online výuku, takže tady se nabízelo řešení, se kterým měli zkušenosti učitelé, a to byly vlastně ty Google aplikace, náklady vlastně nulové i na to na vytvoření vlastně těch účtů, to nezabralo příliš času, zase se ty stovky účtů, data se importovaly z aplikace, kterou používáme, kterou škola má vlastně, kde eviduje, no vlastně matrika školy, z matriky školy. Tak. Tak ten LibreOffice Online, to by samozřejmě na zvážení, ale pokud vím, nejvhodnější bylo ho mít na vlastním serveru, ale to by snad i, protože LibreOffice Online příliš informací nemám, jen jsem kdysi zkoušel nějaký LibreOffice Online, který ale byl v cloudu, to znamená, zřejmě ho nabízela nějaká společnost. Jak online výuka? Užívané programy, no, tak právě jde o tu efektivitu, to znamená, že aby to i rodiče měli co nejjednodušší, tak všechno se jede právě přes ty Google aplikace. Někteří to užívají z mobilu, někteří používají i starší Linuxové notebooky, které jsme jim zapůjčili, potom ty Chromebooky, což je vlastně na používání extrémně jednoduché, pokud vlastně máte ty Google aplikace, tak, aby nemuseli rodiče v podstatě nic instalovat a nezatěžovali jsme další nějakou prací. Takže všechno se jde tady v cloudu. Samozřejmě, že učitelé si ty materiály připravují různě. Někteří využívají Google aplikace, někteří LibreOffice, někteří používají Microsoft Office. Nevím, jestli jsem ještě na nějakou otázku nezapomněl. Tady si to procházím. Tak jenom bych se zeptal, máš někdo nějakou další otázku? Ano, můžete, já jsem vlastně kdysi, už je to nějaká doba, na Linux Express napsal článek, bylo to myslím v roce 2012, 9 let Linuxu na Přerovské základní škole, a ještě předtím, ještě v dávné době, kdy Linux Express vycházel v časopise, tak to bylo někdy v roce 2005, ještě takový rozsáhlý článek o úplném začátku Linuxu na naší škole. Vypadá to, že otázky už jsme vyčerpali.
Tak, jestli je to všechno, tak já vám moc děkuju, že jste s námi sdílel jak váš setup, tak váš příběh s používáním otevřeného softwaru. Já věřím, že to může třeba i dodat odvahu i druhým lidem, kteří uvažují, že by podobné řešení zavedli třeba na jejich škole nebo jinde. A že je tady krásně vidět, že ta cesta není tak přímočará, ale vyplatí se. A doufejme, že budete jedním z průkopníků, který pomůže otevřít dveře otevřenému softwaru v různých institucích. Děkuji, děkuji za pozornost. A chtěla bych ještě pozvat všechny účastníky na večerní program. Všechno je to popsáno v programu Open Altu, takže na večerních stáncích jste určitě všichni vítáni a díky moc. A případně ještě připomínám, že Open Alt pokračuje ještě celou neděli. Takže se mějte hezky a snad zatím nashledanou.